zkráceně, ale ne Tomáši Dvojkou. Každý prostor si drží svůj. Jardo! Jardo, máš tam prostor! Vystřel! Dobře, Filipe! Lotares první! Góly! Neotravuj, Neli, běž někam. Stopovoz tady. Jardo, nezbavuj se toho. Pojď mezi hra, Jardo, vyjdi za nima. Peťo, najď, natáhni se tam. Pojď tam, Petře! Běž, Peťo! Sám seš, Davide, úplně sám. Záda. Běž! O, Jardo, dost na zakončení. Jdi. Filipe, meč! Filipe, zkus to. Tref bránu hlavně. Jardo, klid, připrav si pozici pro svoje zakončení, nebo to rozehraj, Jardo. Strašně jednoduše o to přicházíme, máte tam plno času na to, něco vymyslet. Každý hráč na tělo! Jde v klidu. Pojď tam! Ještě. Hrajeme! Hezký gol. Ne! Dělej, na co koukáte! Jeden musí aspoň vyběhnout. Davide, dělej! David! Dobře. V klidu. Dobře, kluci, dobře se Davide vrátil. Pojď! Dobře, pojď, Filipe! Výhoda. To nespracuje tohleto velký, jo? Tohle to bude rána dorazí. Davide, výborně. Dobře, Davide. Pojď, Lučas, věďte mu. Pojď, Lotare! Pojď, Filipe! Pojď! Důraz! Co to bylo teď, to jsem vydal. Davide, kopej. To hovno, ne! Teď to děláš srandu. Ty jsi zbláznil, ne? Kopej, Davide! Hopej! Co je? Jdeme my, ne? Co je? Ty děláš stranu, ty ukazuj na druhou stranu, ne? Jak to měníš, ty Varo, tak ukazuj správně, ne? Bo někde jsme vytažený, ty to necháš rozehrát. Se zpamatuj, ty Varo, tak ukazuj správně. Ty to otočíš, Ukazuj správně, ti říkám. Ty, akorát děláš v tom guláš. Ukážeš doleva, pak to necháš rozehrát žlutý. Tak to neukáž! Tak to dej dopředu vědět, ale! Takže my jdeme na trestňák, když to necháš rozehrát! To není pravda tohleto! Ty necháš tady poradit, ty Vado! Tak to dej píšťalku těm za bránou, ať to pískají oni, když se necháš radit od nich. Já vím, že máme pravdu. Ty to hraje ještě do míče, musíme hrát to nebo ještě. Ne, jako Nikdo se nebaví o faulu. Když to chtěl obrátit, tak má říct, jo, opravdu, a nechat nás vrátit, jo. Pojď, dítě, pojď! A pojď, Filipe! Pojď! Jo! Dobře, hoši, dobře, to je. Můžeš. Kdy to tam jste, co jste si řekli? Pojď! Ještě! Hele, Jarda! Koukáš, vůbec Filipe, křičí na tebe, je volnej. Petře, ale ty výkopy, to je jeden... Dobře, Vojta! Tam něco udělej. Na ten výkop nepustíš. No, vidíš, co stoupat. Pojď, dobíhej! Vidíš to? Musíš tu pohlídat, jo, tu trojku. Musíš tady zůstat, Kubo. Ty nejseš ale pojď připravený to odkupu. Pojď hrát do míče hraj. A zaber! Jdi! Au! Jak to zkus, Davide. Přidáme góla! Zpátky, Vojta, Lukáš, pryč za zpátky. Dělej, Lukáši, zaber. No, odvaženo. Dej to tam! Dej to tam!
Výborně, Filipe. Čas. Vole. Romane! Čas. Dobře, hlavně, jo? Je ta Filipe, projde to. Podrž to. Tak do strany to odveď. Dobře, Kubo. Ty rychlejší! Staň tam, Lukáš! Dobrá, lidi! Od sebe. Co to děláš? Fáli. Pojď, jo. Normálně děláš srandu, Davide! Nenadržuje se. Sešaru tam na pere! Já už nevím, jako, kde by to mělo se pískat, teda, jako jo. Co přemluvte, ne? Staníš! Postav to sám! Davide, hlavně klop. Ticho, ticho. Davide, klop. Dobíjejte to! Klop to. No, nevadí, hrajeme, pojď! Máme rohy! Nic se neděje, hoši, hrajeme! Nevadí, Davide, stačí, hrajeme! Nic se neděje! Kubo, hrajte zodpovědně tady, netočte zárama! Tomáši, kde jsi? Klidu, kluci! Pojď, Kubo, pojď mu do lajny, Kubo, pojď! Běž tam! Je třeba. Kubo, pojďte, Kubo! Tam nejste. Daj! Lukáši, strašně balonů ztrácíme, to škoda, soustřeď se na to, co tam máš. Musíme tam jít po chvilinku dřív, aby bez tam úplně Pojď to, 3 minuty. Staníš, pojď. Davide, tam mají presňák, pojďte to kopnout. Teď to dáš. Dáš to, Davide. Davide, teď to dáš, jo, pojď. Plítku. Dobíjáme. Počkej si, Davide, počkej si. Nepost. Romane, pojď od něj. Víte, že tam nedělej. Nevadí, Davide, hrajeme. Dobře, Tomáši. Pojď, posuň to! Dej mu to! Dej mu to! To není možná průčet. Kubo, po. Teďka jsem to dopředu. Napijte se, výborně, jo? Jdeme to tady, pobereme to tady všecko.